Každá skutečnost je nahraditelná snem. Jen sen je nenahraditelný. Kdo nesní, není tu. Vchází se tam vysokými, teď už trochu strouchnivělými vraty se škvírami mezi prkny, kterými je možno přehlédnout celý dvůr. A hle, u paty vrat pořád ten ohromný hladký balvan, který tu drží vartu už 300 let. A kolem se žlutají chlebíčky, které nahořkle voní, schýlím-li se k něm. A ve vratech jsou dvířka, poněkud vychýlená ve veřejích a odepsaná z paměti světa, dvířka domárnice. Domárnice? Vždyť já se tudy pořád vracím a procházím jim jako dým tam a zpět, tam a žel zase zpět, tak jak se vytrácíme ze snu. Nuže jsou vrata a za vraty dvůr. Půda tam praská až do hnojiště. Ticho úpí do azuru, v maštali kope mrtvá kobyla a podříznutá slepice z onoho masopustního úterku, kdy můj děd prochlastal celý grunt, vytrvale zobe do lejna. Je to srpnový dvůr nedělního odpoledne. Dvůr se zápražím z placatých kamenů, prorostlých hedvábnou stuhou zeleně, a za zápražím jsou jiné dveře, a těmi dveřmi do síně, pak schůdek ještě jeden a sednice, kde se sedá. Nikoli v světnice, kam se svět vedral až mnohem později. Tedy sednice, chudá a čistá, pokličky visí nad kamny z pecí, šatník voní a veliká naslaná postel s pruhovaným kanafesem na někoho čeká. U okna je lavice, dlouhá a nepohodlná jak galejní lůžko, ale za to schopná pojmout fůru sousedů, kteří vstanou a přijdou sem rovnou z hrobu. A před lavicí pevný dubový stůl s deskou na dva palce a s vyhlazenými léty, které jako zapomenuté úvozy mizí v rovinách. Pak tři židle a veliký černý krucifix v čele. Strop je vybílen a v kamnech praská popel, jako by babička právě rozdělala smolničkou. Zase jsem tu sám. Potouchle našlapují po špičkách, vyzud z nových bot, aby je babička Veronika raději nespatřila, chudák stará odjakživa nenáviděla novoty. Tak tedy po špičkách. Prkna povážlivě skřípou, nebo to jsou dědečkovi dásně, které se o sebe třou, když naléhá sen. Po špičkách. Ale co mě to zase napadlo? Neon šlehá po fasádách a trolejbus vije a sviští. Ach ne, jen žádný překot. Já musím našlapovat potichu a váhavě. Nikdo přece nic neví. Křižovatka. Semafor na zelenou. Mohu tedy přejít. A také, že jdu. Zátylek plný neonového ohně. Jdu, beru za kliku, nikdo nic netuší. A do síně a do sednice za stůl. O, tady je ten mír. A vlezte mi na hrb, vy zběsilci, vy lháři, vy strašidla, vy barbiturátové kolonie, vy opuštěné zástupy, vy pekelníci, vy pederasti, vy šminkované krásky, vy unavenci, vy hlasy nosorožců. Poslyšte, já nechci zhynout a proto chci být tady, doma. A abych nezhynul, sedím tu za tímto stolem. Odpřádám se zpět, dopředu, doleva, doprava, nahoru, trochu níž, až konečně naleznu pravou polohu s důlečkem vyleženým a teplým, jak maminčiny nastavené dlaně. Aj, jaké dřepítko, jaká jistotinka, ten list, který mě zakrývá. Neboť kdo by v těchto suchých dnech neprodléval rád doma? Kdo by nemiloval zázemí, tu zemi za zemí? Nikoli jako cíl,
ale jako východisko, tu pupeční šňůru k pravěku dětství. A je mi jedno, co si kdo o mě myslí či nemyslí. Ať si řvou všichni dál po svém, ve svém beztížném stavu, svobodném jako hrůza, leč bez popelce. Myslíš asi, že blouzním, že je to zase jedno z oněch vábivých navštívení přeludu. Ale uznej, jak potom nazvat všechnu sveřepě nepoddajnou přítomnost vedle nečitelné vzpomínky na pohlazení matky, kdysi zdávna, kdy černý vítr kvílel v komínu a otec hrál na harmoniku a maminka třaslavě zpívala Byla noc krásná májová. No, teď už přece cítíš, jak tragika přesahuje sen, jak neskutečno troufale převyšuje bytí, jak nás nějaké préteritum odnímá tomuto času a uskutečňuje nás docela jinde. Ta nit z onédy, viditelná jen čivy senzibility, nit tragika a vítězka zároveň. Beru tedy rozešmajdané škorně a procházím zemí za zemí. A všude jsou jámy po stromech, po těch, co bezhlavě prchají po planině a pro ty, které budou teprve vsazeny. Ale musím bystře hledět, abych je od sebe rozeznal. Také tu ještě vedle mne ječí hloží a posmívá se mi, že nemám síly, abych ty stromy očesal. Ale řekni, vždyť jsem tu venkoncem přece jen host a vzlikám-li dojetím, tož, že chci vyplakat svou olisanou totožnost a vyvolat se z osudu, který mě o překot vzmáhá, vyjít do sebe ze všech stran a teprve pak střemhlavě dolů do matčina klína a v matčině klíně se tulit do klína babičina a tak dál, až budu pupenem na kořeni, slzou v oku rosy, popílkem ve vichřici, svítivým zrnkem drůzy, omývaným temnotami. Pradětství. Mouchy se rojí na zápraží, pavouci křižáci tkají v podpůdí, děvečky zpívají v komorách, stín scíplého psa se vyhřívá na omítce. Čas jako sloup, bez posunu a bez pohrom. Krásné časy, bos cupkat prachem, švestkovou větví zírat do modré, až to všechno spatříš. Stará země, pradětství srdce. Přece jen blázním. Odpusťte tu nevěru, ale mám-li s čistým srdcem chválit bytí v času, do kterého jsem byl uvržen, musím nejdřív dolů, do kesonu, kde přitisknuli ucho ke dnu, je slyšet vody Styxu. Musím tedy dolů a srovnat tam balvany, poodsunout trochu rakve, aby i pro tu moji zbylo místo. Osahat reskle padel a stát tam v příbojích osamění, v nichž pulzuje žíla pokoje, až k nervózní chlopni mého srdce. Stát tam a pak vzhůru do času spřízněného volbou. O erboví, o klinkání zvonů a kojící ženy o polinách, špinaví haranti močí do kopřiv a slyším hlasy mužů, kteří rozvážně opékají rozčtvrceného kance na rožni přímo na návsi u kovárny, aby se na všechny dostalo, na všechny, kteří jako u brojgela zalidněně zírají na plápolající oheň. A mezi nimiž vlastně stojím také já. Hle, tam jsem, vypadlý z pelíšku, už zase vypadlý, už zase. Vypadlý. A pak s mastnou hubou a nudlí u nosu přes náves a domů. K truhlám, do nichž babička skládá nedělní fjertušky, spodničky s paličkovanými krajkami. V jejich přihrádkách byly uloženy modlitební knížky a růžence z poutí ze všech poutí světa. Truhly, truhličky, rakvičky,
a kredence a šuplíky a dvířka se zlatou hlavou krásné paní, mariánské písně a morové sloupky. Domů. Anděl Páně u večeře černé hodinky přičadící louči. Ten pach, ta vůně. Otec vchází a my děti mu líbáme ruce. Je svatý, třikrát svatý a spravedlivý. Matka mu vyká. A nás parchantů je 10. Martin, Marie, Krista, Anna, Tomáš, Matěj, Jan, Veronika, Vavřinec a Jakub. K spánku se ukládáme jeden po druhém srovnání v řadě na peci a nad hlavou nám visí režné pytlíky heřmánku a šalvěje. Ostatní spí kdesi dole. A ráno jsme zase všichni u stolu, který je veliký jako jarmareční ring, a nikdo se nesmí vzdálit, dokud se otec nepokřižuje a my všichni po něm. Jisté dny, pevné jak řeznický špalek, jenomže nasáklý nebeskou slávou. Můj otec, praděd mého praděda, pochopte mou hru, tu kouli času, po níž plovu jako pták a čas mě nezmátne. Byl už takový, správce Betléma. A jeho táta praví vyprávěnky to samé. Kam se to nyní všechno podělo, že se potkáváme na schodech k záchodu a děti že líbáme na vystrčené zadničky, když už spí, anebo když vycházíme z koutů půlnoci jako hmyz, ani se nepoznávajíce, somnambulně minoucí jeden druhého, náruč otevřenou jen pro zimniční spánek. Tož můj otec schromažďovatel, jako generál velel večerům, to už nad zelnicí začínalo a nad kafem z žaludu, když udeřila bída a na jiné nebylo. Co řekl? Kámen. Jeho slovo bylo jako z Bible se zlatou ořízkou. Slovo mého otce, praděda mého praděda. A což teprve za stolem? Ruce tvrdě položeny přes desku, a žilnatým hřbetem rukou zbíhala se krev modrým povodím jak Eufratu, až náhle zacukala v lebeční kosti. A jak tam všechno vonělo, a ku podivu nikdo nic nehledal. Co stačí k životu? Schromažďovat se v důvěře, která zavrhla všechnu naději a která je právě proto tak krásná, že ji zavrhla. Jen důvěra je heroická. Nuže otec sedí za stolem jako arbitr, za stolem pro 10-12 lidí, kteří nikdy nemluví o štěstí a proto jsou mírní a moudří. Martin a jeho žena Marie, Krista, Anna, Tomáš, Matěj, Jan, Josef, Veronika, Vavřinec, Jakub, a po nich Mořic, Matouš, Václav, František a Eliška. A dál Voršila, Tereza, Marcel a znovu Martin a Jan a Dagmar. Dál se bojím pohlédnout. Patří sem Věrek, Vlastimil, Míla, Marka, Vladimír, Milena, Ivan? Kde se tu berou? Co tu pohledávají? A co je to s tím stolem? Čím blíž k nám, tím menší je a menší. Takže pouhým prstem přejedu předěl mezi mnou a mnou, natož se sklánět příliš odvážně a být už dva. To tam vzadu, dejme tomu u Mořice, nebo když zaklesnu nohu do Matějových onucí, nebo když mě kopne bratr Jakub pod trnoží, to je jiná hudba. Tam jsem i já, široký jako dech medvěda a bezpečný jak rekrut zalezlý udatně do stodoly. Vždyť já přece pořád myslím na ten stůl, před nímž se zcvrkávají celá nebesa a na něm ležím, kdykoliv sem přijdu, celým čelem ležím na té střeše světa. A všechno je mi jasné, svobodné a teplé. Jsem přece pupen na kořeni, slza v oku rosy. Jen řekněte,
Co je mi tam venku platný stůl s umakartem a lehkou kostrou, která se celá třese jako před smrtí, když na něj ucinkne jen zdání pláče či zdání vzdání se? Co je mi platný v onom vezdejším zakletí, kde si mumlám celé noci jen sám pro sebe, když pod jeho kovovou trnoží nacházím jen svou vlastní nohu a klesne-li má ruka, klesne do košíku jako uťatá pro psí tlamu, číhající z prázdna. To, když se sejdeme zde doma, toho držkomlatu, mlaskání, popouzení, žduchání, radostného popichování a smiřování a hledění a hlazení a ujišťování. A zatímco mladší spí, tedy dědové počítáno z tohoto času, čekáme, až prskne knot a pak také jdem. Maminka ještě načechrá duchnu a plácavým, utěšivým gestem utěsní škvíry za zády, aby nám netáhlo od okna na kříž. A pak už všichni spíme, celé rody spí, ztracení jeden pro druhého. Ale to je vlastně jediná chvíle osamění. Ku podivu, i teď, když snídáme v stoje a poledne mrvíme v kasárenském tempu, i teď ve mně stojí stůl. Pořád ten stůl se všemi. Celé ty voje. Není možná, snad se nade mnou všichni smilovávají ze předu, ze zadu, že vidina stolu vystupuje stále tak naléhavě z prachu nepřízně. Takže vlastně co není, tím víc je. A vábností přemáhá to, co se nadýmá a napařuje. Kdo ku příkladu tuší, co třeba já sám nosím pod košilí? Tu desku na dva palce i s neboštíky kolem dokola. Ale zajisté, nejde o formu. Nikoli tedy, že bych trval bláhově na stolu s odtamtud, kam občas zcela náhle odcházívám, nesledován, neviděn, na chvíli kratší než pípnutí ledňáčka. Vím přece, že ten stůl z oné vzácné poklidné epochy nesu jen skrytě, ba sentimentálně, v sobecké bázni a strachu přechovávače prohibit, co bychom si namlouvali. Neboť představa volá představu. Tenkrát to musel být stůl těžký, dlouhý, tlustý a řádný, aby se nevyklal pod tíhou rodů. Stejně jako nyní vím, že naše stoly jsou lehké k obrazu našeho svědomí, malé k obrazu našeho srdce, nízké k obrazu naší touhy, útlé k obrazu našich rodin, chladné k obrazu našich setkání a nestálé k obrazu našich spočinutí. A proto tedy, kam pohlédne snivé oko, voje stolů, stolečku. A nenabízí se sama otázka, nač to všechno? Nač tolik všelijakých stolečků, když přece stačí stůl jeden, stůl pro všechny, ten, který se kamsi ztratil a o němž vím, a který teď v hektické horečce scháníme všichni my pozůstalí dohromady, scháníme a pořád nenalézáme. Všude prázdno po stolu. Kde vlastně pláčeme děti Abelovi? Zda všude? Žel všude. Neboť není stolu, protože není bratrství. Ach, synáčkové, proto jen stolečky pro zoufalství. Stolečky pro neřesti, stolečky pro zapomnění, stolečky pro klepy, stolečky pro marnost, stolečky pro migrénu, stolečky pro klimbání mezi neživotem a nesmrtí, stolečky, rmutné stolečky. Martine, Marie, Kristo, Andulo a Tomáši, Kubo a Víte, smilujte se nad námi. Nad námi, kteří tu pořád něco honíme, nastavujeme a bloudíme mezi pomateností, neznajíce souručenství onoho stolu, jak zákon dobrodiní káže.
Není stolu, za nímž může člověk člověka milovat. A místo něho důlečné propasti. Mezi výdechem a vdechem, mezi zemí a hvězdami, hvízdavé, olisalé nic. Stůl v srdcích a vše bude dobyto. Čas se dosud nepřelomil. Vždyť, jak je to dlouho, co moje maminka přistavovala stůl k oknům, stůl se svíčkami, když v dálkách zahřmělo. A nebo zase ráno, rorátové ráno v sednici, na stole kafe a podzim mřel venku. Větve vybuchovaly hubeným voláním aleluja, aleluja, a my všichni doma kolem stolu. Dobrý tro a stůl. Zvoní poledne a stůl. O dobrý večír ani nemluvím. To teprv začala ta pravá hra na Betlém. Světnice, to už se do ní plížil svět, byla uklizena a odchlíplým plíškem od kamen se rozlévala záře na podlaze. Nikdo nechtěl roužnout. Ticho, nehýbat se a volně se nechat přijíst. Bohu všechno odporoučet, tiše promlouvat k nepřítomným přítomným a snad i zpívat. A ruce položeny na stole, desatero rukou v podivném kruhu. Večery chudých. Nic není třeba vidět, nic. Neboť věci se sami obnažují a svítí v nás. Stačí jen hledět do sebe a jiskřičkou čistoty, kterou tam náhle zahlédneš, celý se zaklesneš do věčnosti. Kam se to všechno ztratilo? To proto, že už nesníme, ale jsme sněni, modelováni, unášeni a zblahobytňováni. Tučníme, tak bídní. Okouníme po celém světě, kde by bylo to a ono trefení šlakem neklidu. A pořád méně vidíme, pořád nic. Ztratili jsme paměť a s ní i vědomí stolu. Nit je zpřetrán. Chceme se zmocnit světa a světla pil nás. Víjeme láskou, ale tou perverzní, v níž stříká kal do našich svinských očí. Vše máme k dispozici, ale nic už nám nepatří. Nejméně pak my sami sobě. Čím víc je všechno naše, tím méně se ke všemu cítíme vázáni. Padáme jak listí a vítr nás metá do všech stran. Diaspora vyobcovaných synů. Chceme lásku a přátelství, ale oběť, která nás s nimi svazuje, a váha spravedlnosti, která je předcházívá, jsou pro nás příliš nad lidským požadavkem. Takže prcháme do všech stran před čímsi, co ničím není. Neboť jsme to opět my sami, před kým prcháme. A tak vše hyne a rozpadá se. Jen my, praděti, které smíme sem a tam, jen my přenášíme kdesi v lalůčku srdce zlatou rezervu pro dny, kdy vše zešílí a ty dny nastanou. A jen tak vlastně přežíváme toto epochální císařství hovat. Nechávajíce si dál klinkat rolničkami, dál vyzvánět hrany. Císařství, do něhož klekáme a do něhož doufáme dojinam a dojindy, do něhož žvatláme se svými dětmi, do něhož voláme anděle strážce a do něhož odpouštíme našim viníkům, do něhož řveme úzkostí a pláčeme vteřinami radosti, do něhož zkoušíme z mrtvých vstávat a přivolávat ráj nikým nepozorování. Neboj se, nevidí nás. Nevidí nás ani procházet chalupami, ani usedat na zápraží. Z lochu na půdu, na mlad a na seník, parnou ven a do zahrady, pojí stringlí přímo ze stromu a pak zpět do sednice, sednout si. Pořád je nás tu plno.
Ba jsme tu vlastně všichni, jak tak spíme na strožocích, na peci, jak sedíme kolem stolu. Martin, Marie, Krista, Anna, Tomáš, Matěj, Jan, Veronika, Teréza, Václav, František, Mořic, Matouš, Jakub, Vít, Eliška a Voršila, Marcel a Katka, Vendelín a Kordula, ba i já, který sem zase přicházím přihrben a unaven přímo od trolejbusu. Když vejdu, všichni zvednou hlavu, vstanou od stolu a hladí mě něžně, tiše a dlouze, jako by tušili, jako by cítili ten zápach dýmu, který mě tam venku ovanul. Jako by. A mně je tu krásně. Tak krásně, že se hlasitě rozeštkám, položím hlavu na rámě tomu a onomu, usednu tam a onde a pořád pláču, až se zas konečně ocitnu u stolu a musím jim vypravovat náš svět. Já, dítě, muž, otec. Jakési děti mi sedí na klíně. Ach, tolik dětí, děti dědové a děti báby. A sám přitom ze spodu cítím teplo. Aj, to je přece maminčin klín. I vyprávím a vyprávím. A když už nemám co, začnu jim zpívat anebo troubit na jakousi dětskou frkačku. Jede, jede poštovský panáček. A sotva skončím, už se pohupují na noze svého otce. Jsem menší a menší. Tmí se a deru se do kolébky, už usínám zavinut, už přimhuřuji očka, vše se ztrácí. Tváře, tolik tváří, kdo si mě chlácholí a jeho dlaně je měkká jako tráva, kdo si mě vyvolává jménem, kdo si mě ještě malince cupitá po peřince a stín po klenby přeběhne. Babička, ano, mlá neposeda. Někdo mi cosi přišeptává, dědeček mi říká v dojetí Ivánku, chci jim to všechno vysvětlit, ale už neumím nic. Hýbám jen rty, pak saju mléko, z matčina prsu je mi teplo a množství rukou mě nese docela jinam, snad jsem neboštík, snad jsem se právě narodil. Nesou mě a lehce pokládají na stůl. Křičím, ach, nikoliv, musím se ještě naskok vrátit. Ale nerozumí mi, nechápou mě. I poddávám se všemu a tuším ze všech stran nebeský mír a jas. A Leonce neznatelným pohybem se souvám k ráji, kde slova končí.